vidění to z oka do paže, do prstů, do štětce a na plátno, co tou cestou se ztratí, ale někdy připojí. Je sám je připojen, překvapen, jak poznává sám sebe a jak odkrývá svou duši i tomu, který se na jeho obraz dívá. A na druhou stranu, kdybyste, vy mluvíte vlastně o stresu v muzice, zároveň o té relaxaci v rámci malování, ovšem kdyby se malování stalo prostředkem vaší obživy, tak by se možná i tam ten stres dostavil. Tak bych nemaloval tak, jak maluju, tak bych maloval zkratkou, moderněji. Aby to takhle promyšleně obchodně byste to měl. Abych prostě vyhověl galeristovi, abych vyhověl rodině, která čeká na to, že za to dostanu nějaký honorář, a byl bych vystresován tou profesionální deformací. Já se nechci dotýkat teď akademických malířů, kteří samozřejmě ze své práce žijí. Já z toho nežiju, mě zatím živí, zaplať pánbu, muzika, a já můžu malovat svobodně. Tak dlouho, dokud se mně ten obraz nelíbí, měsíce, jo. A samozřejmě už z toho důvodu nerad prodávám své obrazy, protože už to samo. Ale prodáváte. Ne, to jsem si jenom chtěl vyzkoušet, co by byli lidi ochotní za to dát, jo. A tak jsem rád, že prostě můžu říct, že jsem takový jaksi svobodný amatér, autodidakt, který to nestudoval, ale měl jsem mnoho přátel vynikajících našich malířů, jako byl Josef Vyletěl, Ota Janeček, jako je Jiří Anderle, kteří mě zasvětili do techniky, kteří mě podporovali v tom. Říkali, když to má myšlenku, má to názor, maluj. Maluj, má to příběh, má to názor, má to jakousi myšlenku. Tak ty mě mnoho pomohli, ale já bych v tom stylu řekl, že protože už maluju hodně dlouho od těch 10 let, tak samozřejmě procházím fázema. Jako. To by mě právě zajímalo, jestli se dá nějak ohraničit Karel Gott jako malíř. Protože já bych byl hrozně rád, kdyby jsem byl jaksi zařazen mezi metafyzické absurdo konkretisty s lehkým. To se vám možná povede. A docela by mě jako lichotilo, kdyby byla zdůrazněna nebo akcentovaná moje kritičnost zaměřená na formu batrachomiomachie. No, Karle, já teď rozumíme. Vidím tu Monalízu a řekněme, že tady to je taková odvážnější Monalíza. Ano, aby náhodou si někdo nesplet s Da Vinci. Ano, záměna je okamžitě možná. Taky tam trošku se povolila ta, co podpírá. Ten dekolt je trošku odvážnější, a pravda. A zašla si prostě někam do bystra na dobrý víno v dnešní době. Jaké jsou vlastně vaše nejoblíbenější období nebo možná malíři? Dá se to vyjmenovat? Dá. I tam jsem prošel obdobím. Nejdříve, jak jsem už říkal, jsem obdivoval staré mistry, jako je Botticelli nebo Rubens. Později jsem přišel na to, že v tom impresionismu je něco nádherného. Prostě kdy malíř přenese svoje pocity a dojmy proto impresionismu. No a potom už jsem nebyl spokojený jenom s tím. Měl jsem rád německé expresionisty, kteří vyjadřovali určité obavy doby. Proto byli také v jisté době kritizováni za to, že tam dávali jisté obavy, které nebyly žádány. A potom nakonec to byl Dali a byli to surrealisté, byla to vídeňská škola, kde byla myšlenka, kde byl jakýsi symbol. Takže nemůžu říct, kdo je můj nejoblíbenější. A je to vidět i vlastně na té mé dráze, že jsem v jistých sférách, v jistých fázích jsem měl nějaké jiné idoly. A ty jsem záměrně i z nich vycházel a nechal se jimi inspirovat. Čili nejsou to kopie, ale je tam jasná inspirace vidět. Ne, všechno je na Vánoce vlastně uděláno, už hotovo. Že většinou to byly turné, vrcholem byla Lucerna, většinou to bylo v Lucerně, někdy v Pražské sportovní hale, kde byla u toho televize, ta udělala záznam a my už jsme se mohli na Štědrý den těšit z toho, že to máme hotové všechno, že máme koncert, který více nebo méně byl proveden slušně, dobře, někdy se to povedlo i více, ano. Nejvíce. No, to bylo, když jste zpívala vy, já jsem byl odešel z jeviště. Ty. Jo, teď vidíte to bylo schválně, no, teď to bylo spontánně. Ta úcta, no. Nějaké exotické zemětřesení. Ne, nikdy. Vždycky v Praze, ne úplně doma skoro nejsem, protože ty
moje rodiny bydlí tak různě. Jestli to už jste zmínil. No, ale to je krásný, víte, co je na tom hezkýho? Já se tím jaksi nechlubím, jako že jsem třeba, to ono taky není čím se chlubit, že? Ale krásný je, že já ten akt, ten vánoční nádherný akt, to je povečeřet, rozdat dárky, přijmout dárky, já to prožívám několikrát. Víte, jak je to krásný? To, co jiní třeba prožijou jenom jednou. Ale zase musíte kupovat víc dárků, že jo? No, kupuju nejradši. To se vám přiznám, že když jsem na tom turné, vidím nějakou hezkou věc, procházeje tím městem, tak si vzpomenu na někoho blížního, na někoho, kdo je mi milý a řekl, to je nápad, tomu věnuju, nebo té většinou té, že věnuju tento dárek. To je to nejhezčí, to je hezčí, než přijímat. Řekla Jitka, je opravdu důležitý, že dárek nemusí být drahý, to byla legrace s tím zlatem a stříbrem. To nemusí, když je tam nápad, tak člověka to někdy potěší, víte, že ne kolik to stálo, ale na to, že si člověk dal práci s tím druhým, s tím bližním, že mu prostě obdaroval něco, že si dal práci s tím nápadem. To samozřejmě znouzecnost, když dojdou ty finanční prostředky, tak jsem přešel na ty nápady. No. Tak, ale jsme někdy uvidíte tvář Karla Svobody. Dobrý den, Karle. Dobrý den. Dobrý den. No, teď se zase trošičku možná o těch Vánoc zostaneme pryč, protože mě napadá Karel Svoboda. Člověk, který složil snad nejvíce hitů v této zemi a poslední dobou si Karel Gott stěžuje, že nějak té hudby ubývá, že těch hitů já není tolik. Nestěžuju. Kde je chyba? Já když zpívám ty jeho hity dodnes, tak to může být hezčí, no, než že se líbí dodnes lidem. To je pravda, no. Ale třeba jestli nemáte Karlovi za zlé, že se teď věnuje více muzikálům a na hity pro Karla jedna, nezbývá čas. Můžu začít z jiného konce? Zkuste. Já Karel tady popsal svůj malířský styl jako matracho milomachie, což mě opravdu tak šokovalo, protože to ve mně vyvolalo jednu vzpomínku. A sice jednoho dne, to pár let, mi zavolal mistr a říká, hele, nejdeš do Mnichova, já jsem v Mnichově a já tady mám výstavu svých obrazů. A já jsem říkal, no já ti samozřejmě vezmu ty obrázky, které ti chybí. Zastavil jsem se teda u Gotu nad Bertramkou nebo pod Bertramkou. Dostal jsem 3 obrazy, dal jsem je do kufru, přijel jsem do White Houseu. Přišel celník a říkal, vezete něco? A jsem říkal, nemám nic, kárny chcou, frcon. Dal, tak svojte, otevřte kufr a najednou tam viděl teda mistrovo obrazy. A říkal, co je toto? Já jsem říkal, no to jsou obrazy, které namaloval Karel Gott. Říkal, no jo, ale vy je vyvážíte a nemáte na ně celní povolení. Já jsem říkal, Ježišmarja, tak to je Karel Gott, to je skvělá. Já jsem si vlastně vůbec neuvědomil cenu Karla Gotta jako malíře na německém trhu. A ten celník mi to dal tedy velmi, protože Karel před chvílí říkal, že vlastně nezná tak zcela jako komerční dopad svého umění, tak já vám můžu říct, že faninky v Německu jsou ochotny platit do 1000 marek, já radši nebudu říkat kolik, za jeho obrazy. A já jsem na ty celnice strávil ve White Houseu 3 hodiny. Já jsem strašně rád, že se s tím vlastně propojen takovou jakousi virtuální pupeční šňůrou již mnoho let. Já už radši nebudu říkat ani kolik, protože to by mohl někdo z toho mít třeba jako legraci. Ale můžu vám říct, že za celou dobu, co se známe, a znám celý vývoj, když mě požádal v jistém roce, taky nebudu říkat v kterém, jestli nemám nějakou píseň na festival, že jede takovou, kterou jiný zpěvák odložil. Rio de Janeiro a my s tím Jirkou Štajdlem, který se na nás teďka takhle někde zhora dívá, tak jsme zalhali, že ji máme samozřejmě, protože jsme byli chudí a chtěli jsme se podívat do Rio de Janeiro. No. Vypili jsme nějakou láhev a ráno jsme vymysleli tu píseň. To jsme brali něco jiného. Ale pánové, no, povídejte. No, to byl takový, to Karle, bylo normálně to, kmání v lékárnách. To nebylo to, co je dneska kmání na ulici. Jo, a já ne, jsem tomu rád, protože... Pánové, jsme v dopoledním vysílání, jsme na děti opatrně. Ale to už se nedá sehnat. To už se nedá sehnat, no ale byl to nějaký ty nevinný centedríny a aspiríny, já nevím, co všecko. Nahubnutí nějaký prání. A tak vznikla Lady Karnaval. Já si pamatuju, jestli můžu, Karle. To bylo skutečně tak, jakože to zapomeňme tohle.
Karel měl takovou radost s Jirkou Štajdlem, že prostě máme nabídnuto Rio de Janeiro, že Lady Carnival, to nezapomenu, byla hotová za 25 minut. A jindy se potíte z písně, říkáte, snad to bude ono, a pak to stejně vyhodíte. Jo? Takový to vypocení v té kompozici je potom znát. Toto byla tak, taková radost. Spontánní. Tak, ano, a tak spontánní. Tak v České republice určitě budou znát všichni naturalizovaní Němci, zrovna tak jako Češi. Němci rozptýlení po světě, Češi rozptýlení po světě. A já teda nevím, jestli Karel ve svém světoběžnictví navštívil zrovna tento kontinent. Já jsem tam slavil minulého Silvestra v Kapském městě, tak teď už mě tam někteří znají. Po této oslavě už dobré. Mě... Jsem rád, že se na to někdo vzpomene. Prosím, no, ráda se z toho. Byla doba taková, kdy se tyto věci ještě u nás jako nebyly zavedeny. A nemluvilo se o tom nikdo. A nemluvilo se o tom a ani o tom by se mluvit nemělo o takových věcech, protože přišla doba, kdy už se spousta lidí, která má ty možnosti, i někteří lidé i velmi omezené možnosti, ale už se tady stalo zvykem, tak jak je ve všem civilizovaném světě, že všichni, kdo mají, tak přispívají. A to je hezký, protože to je takový jako něco, co přišlo ze světa, co je velmi pozitivní. Že my Češi jsme zvláštní, my vždycky v den, jako je dnešní, tak jsme všichni hodní na sebe a nestrkáme se a říkáme děkuju, prosím, naschledanou. Já bych strašně byl rád, kdyby to pokračovalo v ostatních těch 365 dnů v roce a kdyby to nebylo jenom na Štědrý den, protože já si myslím, že my, když bychom na sebe byli hodnější, takže by se nám i všem lépe vedlo. Takže co se charity týče, to je automatická, vidím Karla Gotta zpívat neustále na nějakých vystoupeních, kde se vzdává honorářů. A o takových věcech se moc nemá mluvit, ty se mají spíš konat. To jsme konali, když jsme s Karlem slyšeli v rádiu. To byl první měsíc, kdy se o tom smělo mluvit, kdy profesor onkologie dětské sdělil poprvé lidem přes rádio, přes médium, že oni nemají na některá zařízení, jak diagnostická, tak na léčebná. A my jsme s Karlem reagovali spontánně, že ještě ten den jsme prostě převedli jistý obnos, jistou sumu na tuto onkologii. Čili v té době jsme na to hrdí, že jsme byli jedni z prvních, kteří jsme reagovali na to. To, co se do té doby nesmělo ani o tom mluvit, protože by vlastně v té době se ukázalo, v té minulé době, že na lecos není, aby jsme byli tak léčení, jako v západní Evropě třeba. Nebyly ani žádné nadace nebo nadační fondy. Dneska těch fondů je poměrně... se jim dá tisíce, se říct. Tisíce. A z takových známých, já nevím, ať je to nadační fond Vize nebo nadace Kapky naděje, která pokračuje vlastně v charitě pro motolskou nemocnici, protože náklady na léčbu dětí postižených rakovinou jsou nesmírně vysoké a myslím si, že existují ještě i jiné nadace Chantal Poulen a já nevím, já nikoho nechci vynechat. Jasně. A je to dobře. My jsme začínali v době, kdy přišlo i pár anonymních dopisů, jako kde, že jak si to můžeme dovolit, tak dát peníze, kde jsme to vzali a tak dále. To spíš, proč jsme nedali víc, nebo taky přišly takové dopisy. Ta doba už je naštěstí pryč a myslím si, že už to patří k běžnému životu. Že by už měl otevřít oči. A nebude to, Jitko, to zelené, jak... ne, tak to zkuste. Tak, ano? Karle, otevřít... Je, kdo pak je to tady? Rodinka. Ahoj. Mladší dcera Lucie. Ahoj. Přišla popřát tatínkovi k Vánocům a tak se to sluší. No to je milý, opravdu. Ukaž jenom, jak jsi se vycajchnovala. Jo, dobrý. Může být, Karle. Ano, může být.
Ano, ale... ona ví dobře, co piju rád. Děkuji. Lucko, tak si k nám Lucko, sedněte. Tak si, ne, my si sedneme tak. Když se vejdete na... Ježiš, počkejte, to bylo nádherný. Ale když si sednete, Karle, najednou s Luckou, tak to jak, zůstane stát. Jak jsme zvyklí sedět doma. Je to rovnováze. Ano, ano. A když už jste Karle Svobodo začal mluvit, tak možná, že Karel Gott by vám taky mohl splnit nějaký vánoční dárek. Zkusme to tady před kamerami. Já vím, že jste napsal velmi úspěšné dva muzikály, které zná každý v této republice, Drákulu a Monte Krista, ale Karel ne a ne v nich účinkoval. Tam no, je určitý potenciál. Já doufám, že za rok a půl to dílo dokončíme. A pak přijdu za Karlem, zaklepu, no a když bude doma, nebo když se přede mnou bude zatloukat, tak já samozřejmě, já bych věděl, co by tam zpíval, no, ale já ještě počkám, až to dokončím, protože napřed je nutno dílo dokončit a pak můžeme něco nabídnout. Karle, ale se mnou si musíš už pospíšit. Takže pište. Tak kdo si prohlásil, že nejlepší PR nebo nejlepší publicity toho, či onoho díla je, když skladatel nebo interpret umře, to potom jako je velice no, věřím, no. Ale já bych nerad zvyšoval návštěvnost tímto způsobem. Já myslím, že Karel tady bude do 90, jak ho vidím, jak je neustále při síle, tak já bych mu popřál, aby nejenom v tom zpívání, ale aby i v tom malování prostě pokračoval dál, protože já jsem byl tady se asi začátku, člověk nevyhne takovým tím frázím skoro, dá se říct, ale musím je říct, prostě většinou se u nás říká, že aby jste byli k těm bližním, k těm spolupracovníkům, myslete na ně, myslete na ty vaše přátele. Já bych vám chtěl říct, zkuste jednou myslet sami na sebe, každý sám na sebe. Ja? Jestliže prostě nebudeme zatěžovat svoje okolí, jestliže budeme skutečně se starat sami o sebe, víte, jak tomu u okolí ulehčí. A ochotně purpura na plotně voní, stále voní, voní.